Můj dnešní extra host bude velmi netradiční. Vidí a cítí totiž to, co my ostatní prakticky nikdy. Dámy a pánové, mým dnešním hostem je vědma, věštkyně, čarodějka, kartářka Helen Silva. Ahoj. Ahoj. Vyjmenovala jsem úplně všechno, co úplně, jsi? Úplně. Počkej, já jsem zapomněla, ty jsi vlastně i spisovatelka. Ne. Jo, napsala si knihu? Napsala. Sice knihu, je to životopis, ale ano, napsala. Ano, ale napsala. Je tam i zaměření na karty vůbec, jako je tam dost zajímavých věcí. Mimochodem, a v tvé knize, která se jmenuje jak? 13. znamení. 13. znamení. A je tam třeba rituál na přivolání lásky, jestli si pamatuju. Ano, to dělám. Teda ne každý, dělám to tady dvakrát do roka, protože je to náročný a je to při úplňku. Se dělají rituály na splněná přání a moc to funguje, takže už to dělám 18 let a pořád mám plno. Jak vypadají takový rituály? No, je to nádherný zážitek. Postaví se oltář, tam se dají takový ty věci, které k tomu potřebuju. Musím mít koště, mám nádherný. Jo. Máš koště? Ty lidi vometu pěkně, než je pustím, musí projít lucernama světlama, jako to je u Keltů, že jo, od čarodejnice. Protože se musí očistit tím ohněm, jako než mi vstoupí do toho kruhu. Pak si stoupají podle hodinových ručiček do kruhu. No, pak dávám svíčky. Dávám žlutý na zdraví, růžovou na lásku, zelenou na práci a modrou na všechno zlý pryč. No a podle toho, co ten člověk potřebuje, tak mi řekne, jaký je znamení, že jo, samozřejmě dostanou amulety do toho kruhu, svíčku podle barvy a já si je pak beru žlutý koltáři, pak modrý a tak rozděluju. Tam dostanou nápoj, tajemství Heleny, takových malinkých pulitříka, který jsem si nechala vyrobit osobně. A míchám 7 nápojů dohromady. A vždycky se mi ptají, to je výborný, co to je. A pám, to je tajemství Heleny, protože já tam vždycky namíchám všechno možný. A vždycky ochutnám, říkám, tak dej to má šmrnc. A to je na to splněné přání. A pak dávám takovou oplatku, jak se dává v kostele, na jazyk, nesmějí se dotknout zubama. Aby se jim splnilo přání, pak tam každý vytáhne 3 karty u toho, aby se mu řekla, za jak dlouho se to splní. Pak ještě kivadýlkem chodím a upravuju to tam různě. No a když tohle skončí, tak pak jdeme do rána tančit. Teď mi přišli lidi až 5:30 ráno, jak se bavili. Tam je vždycky nějaká hudba, že jo, pak se to zpříjemní. No a mají o čem si povídat a někdy už jezdí jenom proto, aby se zase viděli ty lidi a říkají, no teď to prej není možný. Přišel chlap a že nemůže sehnat ženskou. Přišel na rituál a pa, já jich mám 7, já nevím, co mám dělat. Já jsem říkala, tak máš čeho vybírat, že jo? Pak přijde zase, že chce práci. Ona pa, já jsem chtěla ale práci, ale ne, tohle, to je hrůza. Já pa, chtěla si práci, jaký máš dost teďko. Stalo se ti, že se třeba s tebou lidé odmítají bavit, protože se bojí, že do nich moc vidíš? To bych neřekla. Mm-mm. Možná ten respekt tam mají, ale nebojí se mě určitě, protože když mě pak poznají, já se bavím normálně, já nejsem žádná, abych dělala bububu na lidi, to se nedělá. Mm-hmm. To ne, já se snažím být. Mně říkají, že jsem čarodějka, ale ta hodná. No a to jsem taky, když dělám rituály, dělám je, nebo Silvestry, dělám všechno. A dělám to různě po republice, dělám rituály v zahraničí, u moře. A tam je to kouzelný, protože tam není možný, aby ten měsíc nebyl vidět. Jo. Tam je vždycky krásně a ten měsíc je úplně jak blázen, úplně šíleně. A nejhezčí snad rituál byl v Chorvatsku. Opravdu to byla nádhera. Vždycky jak potom oni mají ty svíčky do kruhu a teď to svítí v té tmě a teď ten oltář rozsvícený. A teď mám to kadidlo, že jo, mám tam tu sůl, dělám svěcenou vodu, to si připravuju sama. Vždycky ty lidi očistím a pak to je to nádherný zážitek, opravdu.
Mám z toho radost. Kromě rituálu, kde pomáháš lidem, tak vykládáš karty. Jaké karty používáš a k čemu? Jaký je mezi, protože my tady máme troje karty, jaký je mezi nimi vlastně rozdíl? Jedny jsem ještě nevzala, jsem si řekla do třetice všeho dobrého, hlavně jsem vzala moje karty, které jsou malované ručně. To jsou moje speciální, protože jsem chtěla být taková, jsem říkala, kartářka trošku inteligentní, že udělám jednu knížku a jedny karty, tak to jsem si splnila, tak jsem spokojená. Mm-hmm. A chtěla jsem ještě předělat znamení, ale mě už se do toho nechce, protože já bych z každého toho, z té skupiny asi vyndala jednoho, protože nechápu, jak může být ve vodním znamení štír, který je bojovník, jo. To, mm-hmm. Toho bych teda vůbec tam nedávala. Uh-huh. A my tady máme na takhle troje karty. Jedny jsou tvoje. Jak tohle se tím kartům říká? Tohle jsou po mamince. To jsou po tvojí mamince. I maminka jsou, vykládala? Taky se tím zabývala, ale ne profesionálně, uh-huh. Tak pro sebe. A to jsou moje strašně oblíbené karty. Ale všude, kde jsou moje, tak mám sebe jako žolika tam v těch kartách. A všude mám Helen Silvan zezadu, aby je nikdo neukral. Aby ti je nevzali. A no. Když se vytáhne tvá karta, nebo vyloží tvá karta, tak to tak pro toho to člověka je, znamená co? Tak to je jako v mariáškách zelený eso. Mm-hmm. Jako to nej. Jo. Nejlepší, když budou tady ty karty třeba nebudou hezký, mm-hmm. A k tomu si sednu já, tak by to mělo se vyřešit a dopadnout dobře. Mm-hmm. Kdežto, kdyby tam sedla karta ošklivá, tak to dobře nedopadne. Mm-hmm. Tak já vždycky říkám, já snad ty karty tahám očima, jak to těm lidem přeju, aby to dopadlo dobře. Helenko, já bych tě teď poprosila. Já tady mám seznam otázek, které nám psali naši extra čtenáři, co by je zajímalo. Ale protože moderuju já, tak budu sobecká a poprosím tě, jestli by si mohla jako první dotaz vyložit mě, jestli mě ještě čeká miminko. A je. No, to je asi tak otázka, to zamíchej. Na kterou se tě ptají asi ženy všichni. Poměrně často. Kolik je ti vůbec? 1,40. Ježišmarja, no je. To už nedoporučuju, no ale budiš. No tak jsi si vytahla ošklivou kartu. Ta je nejhorší, ta se mi nelíbí. Čekaj ještě, udělej mi tři hromádky pravou rukou k levý straně. Zpráva. Zpráva od muže, nějaká tě tady čeká. Tak uvidíme, jaká. Ten chce asi to miminko nejvíc, že jo? No já mám pocit, že on už moc ne, že to jsem spíš já. Jo. Že můj manžel je velmi rozumný člověk a říká si, no, že v 1,40... Tak řekni, že mu fandím. A i to dotáhne do konce a žádný dítě nedělá. Já to nedoporučuji v tomhle mm-hmm. věku. No ale hle, je to na tobě. Lásku máš, vyznávání lásky. A tady máš tři esa, to je velký úspěch. Mm-hmm. Osudem ti jde velký úspěch. Takový znamená tím, to, že úspěch se, v lásce? Úspěch v lásce máš. Máš asi hodnýho muže. Mám skvělýho muže. Tak ho poslouchej. Ježíš, ono to nechce jít z toho tak stolu. Já si myslím, že miminko jsme tady vyřešili, dobře. Ještě ne. Ještě ne. To jsme nevyřešili. Já se musím podívat, se mi ukáže miminko. Dobře. Zatím se mi neukázalo, udělej tři hromádky. Partnerství. Kde tě mám? Jsi se mi schovala někam daleko? Mm-hmm. Se bojíš to dozvědět se, veď? No trošku jo, no. To já poznám. Hele, teda no. Musím říct, že tohle je zatím nejtěžší natáčení pro mě vůbec. No. Tak se podíváme. Jestli bude miminko. A co by si chtěla, když by to bylo? Takhle, naše jediná dcera říká, že pokud miminko, tak jedině holčičku. Aha. Že kluka už nechce, protože
má dva starší bráchy a nemá si s kým hrát s panenkama. A kolik je holčice? 8. No jo, tak to už bude velký rozdíl, to by stejně bylo na prd. To už je moc velký rozdíl. Jedna půjde na rande a druhá bude v závěsu otravovat. No. Tak, tady máš štěstíčko, naděje, stálý peníze, tady máš boží oko, ale miminko tu nevidím. Mm-hmm. Zatím ho tady nevidím. No tak důležité je, ale máš tu nečekaný štěstí a oslavu. Ale bohužel ta oslava bude smuteční nějaká. Mm-hmm. No tak jo, takže mě bychom měli s krkům. Já bych na tvým místě to nechtěla. Mm-hmm. Nevím, proč tě to láká, když za prvé velký odstup, to je blbost. Mm-hmm. To je blbost. Ano, mě to láká z jednoho to důvodu, že... To už si nebude hrát s panenkama, ta si bude hrát s klukama a ona s panenkama, víš, tak udělej ještě tři. To je úplná blbost. Mě to láká z toho důvodu, že sama jsem jedináček, tak jsem vždycky chtěla mít co největší. Buď ráda, jedinu. Buď ráda, až budeš dědět, tak si vzpomne, že je to nejlepší pro mě. Protože všichni říkají, my jsme úžasná rodina. My prej, to se nám nestane, a pamu jste dědili, ne? Tak mi to přijďte říct. Víš? Tak ono je možná lepší nedědit nic. A nebo v tom případě. Jenomže bohužel mám se vždycky většinou něco dědí a pak se rozhádá celá rodina. Takže ještě se podívám takhle, jestli se mi to miminko nechce se mi ukázat. Nechce. Ale máš nečekaný štěstí, oslavu. Mm-hmm. Rozhodnutí. Nejistoty u miminka. A ty by si byla ochotná jít i na umělý? Ne, no nikdy. Proto. Protože tady spíš se ukazuje nějaký nemanželský a to by bylo něco úplně jiného. To bude. Já si myslím, že už bych to tady ukončila. Tak radši toho necháme. No, takže tohle necháme. A vrhneme se na věc, která naše čtenáře zajímá úplně nejvíc, a to je, jestli Ivana Gotová najde v roce 2020 štěstí. Jestli třeba na ní čeká nová láska, já vím, že je to hrozně brzo, ale třeba karty něco prozradí. Tak, tady teď je vidět, že je celkem ve stresu ze ztráty. Tohle je karta ztrát, ztratila staršího muže, opravdu to mluví, teda hezky. Tak uvidíme. No, asi půjde na dračku, holka, tady jsou tři chlapy, budou se okolo ní točit. Mm-hmm. Ježiš, čtyři! Všechny čtyři králové. Tak to je teda mazec. Mm-hmm. Tak já se ani nedivím, ona je hezká, že jo, a tak dále, ale bude s tím mít problémy. Nebude vůbec vědět, koho vybrat, protože... Ale jeden vítězí tady srdcovej potom. Mm-hmm. A je odnikat z cesty. Jako pojede na cestu, nebo na cestě ho potká, nebo možná už ho někdy i viděla, bych řekla. Mm-hmm. A tam má ty holčičky, to se ukázalo, ještě se na ní podívám jako ze třema. Ale čtyři chlapy, no jenom možná, chlapy no já jednou... ta, možná, že jich bude i víc, já v kartách víc nemám. Já mám jenom ty čtyři a jsou tam všichni. Zase chlap, no. Na cestě. Ona potká někoho na cestě a bude šťastná. Tady je boží oko. Mm-hmm. Bude šťastná. Tak ona, jako bych řekla, že je na planetě štěstě, no, protože tady má to boží oko. Mm-hmm. Mm. Tak, teď poprosím otázka na zdravotní stav našeho pana prezidenta v roce 2020, protože teď probíhají různé spekulace, že na tom není zdravotně úplně dobře. No tak on už na tom dlouho není dobře zdravotně, že jo, to víme.
Ale drží ho docela pohromadě rodina a vlivný lidi, docela dobrý lidi má okolo sebe, což je fajn. Tak si ho tady dáme. Nečekaně. Tady má manželku, že jo, ať už to bylo, jak bylo, ale myslím, že teď je to jako taková soudržnost. Mm-hmm. Zpráva. Tady jsou doktoři. Ale měl by vyřešit nějaký spor dobře. Mm-hmm. Nějaký spor, má tu boží oko. Takže zatím se mi neukazuje nic takového tragického. No tak samozřejmě, abych mu to zdraví přála, já ho přeju každému. Mm-hmm. A jemu obzvlášť. Naděje, 3/7 zlepšení, dar. No ale tady je, že už to měl skoro jako špatný. Mm-hmm. V minulosti. Tak trápí ho to, samozřejmě, že ho to trápí, ale má okolo sebe hodně lásky, což je dobře. Mm-hmm. Jo, ale tady do minulosti už to vypadalo, že to bude špatný. Mm-hmm. Ale tady teď je dar a jako vylepšení. No já bych mu přála, aby se z toho dostal ze všeho. Mm-hmm. Ale samozřejmě nikdy už to nebude úplně. Mm-hmm. Jo. Tak a teď se podíváme na Jaromíra Jágra. Ježišmarja. Jestli ho v roce 2020... Zapeklitá záležitost. Konečně čeká ta osudová na láska. Na toho jsem vykládala už. Už si na něj vykládala? Do Topstaru. Že bych mu přála, aby konečně začal přemýšlet, hele, lásku má, bude mít čistou lásku, zamilovanost. Aha. To je nádherný. A už bych mu to doporučovala, protože aby teda splodil nějakého génia, mm-hmm. dědice, nebo komu přenechá žezlo, nebo vůbec. Protože v tomhle věku už by měl začít přemýšlet. Já jsem mu to přála s tou Kopřivovou, no ono to nějak nevyšlo. Mm-hmm. Protože tam byla opravdu láska. Ono je to těžký, on každý řekne, no jo, Jágra, kdo by ho nechtěl, já pám, no a proč by se nemohla do něj zamilovat, jako on dělá, jako že když má peníze, že každý není kvůli penězům. Takže tady má nějakou holčinu nečekaně, i na nějakou myslí. Mm-hmm. I myslí a má tu 3 esa. Mm-hmm. Tak si myslím, že se tady rozhodne, má tam kartu rozhodování. Že by to v roce 2020 mohlo vyjít? Že by už mohl začít aspoň přemýšlet o tom, ale má tu krásný eso. Mm-hmm. To je to boží oko, co je úplně bezvadný. Už je někdo prosil o vyložení na politickou situaci? Jo, to jsem dělala na prezidenty tenkrát. Jo, tak no. Já tě teď poprosím. A na Babiše jsem dělala na ano, všechny. Ano, a neříkej, že Babiše. Já tě poprosím o Babiše. Ne, Ježišu, jestli budou ještě nějaké problémy okolo kauzy Čapí hnízdo. O to budou pořád, to ti řeknu i bez karet. Oni ho nenechají na pokoji. Jo, hned mi tady vyskočil, on se ani nebojí. Tak zpráv, hele, pracovně, on je v pohodě. On se nebojí. On se nebojí. Ne. On se nebojí. A hned tady má to ve vlastních rukách, protože tam vyskočil hned. A teď se na něj podíváme. Minulost, přítomnost, budoucnost a uvidíme, co ho tam čeká. Já teda musím říct, že já bych u tebe takhle seděla na kartách hodiny. To nikdo nechce ode mě odejít, když mě to přijde. Strašně baví. Já se omlouvám předem, pokud tento díl bude trošku delší, ale... Ale tak budete stříhat, no. Ale hlavně to se stříhíte dobře, abyste to neudělali z toho guláš nějaký. Mě furt svědí noc, asi mi někdo na něj dá. No, má okolo sebe hrozně podrazy, faleš, intriky. Já se obdivuju vůbec, že ten chlap to vydrží. Opravdu. Protože to je teda humus. Samý podezírání,
majetek, faleš, intriky, soudy nebo nějaký problémy kvůli penězům. Ale on tady má štěstí na vlivný lidi. To má štěstí, ale oni někdy jsou hrozně falešní, nepřijou mu to. No. Mm-hmm. Je to prostě boj u něj. Mm-hmm. Velký boj a oni ho nenechají. Takže to tady bude pokračovat. To bude pokračovat. Mm. Ale já myslím tady, teď jak padla tato karta, tady je ukončení nepřízně, sporu, jako když bych to brala takhle, tak příznivě ukončení sporu nebo procesu. Mm-hmm. A nový začátek. A tady je šťastná karta. Já bych mu to i přála, já se podívám ještě tady na něj. Když složím ti tyhle? Slož mi je. Tyhle jsou takové potvrzovačky. Uvidíme. Vřele štěstí ho čeká. He, a má mě tam do první trojice, tak se nemusí vůbec bát. Vůbec, hele. Tady štěstí. Ano. Tohle, a to je bomba. To nemohla být lepší karta tam. Ale oni by ho nejradši pohřbili. Aha. To je teda smutný, no. Nejradši by musel domů po krku, no. Hmm. Takže, babiše necháme. Já přeju vždycky, aby šla pravda na světlo boží. Tak, a teď Darinka Rollins. Darinka Rollins. Láska, dítě. Kolik je jí let? No, má jenom jedno děťátko a teď jako prostě můžeš mít děti klidně do 50, no když jistě, na to přijde. Třeba i v 60, proč ne? Vy jste nesmrtelný tety všechny dneska. To mi neříkej. Počkej, to ti neříkám. Genetiku nevošálíš. To jsou dotazy prostě od našich diváků. Orgány, když je ti 50, máš je na 50, nedělejte ze sebe 20. Já to nesnáším. No, za chvíli budou rodit. To kolikrát vidíš, že nevíš, jestli je to matka, nebo babička, nebo prabába. Jsem byla na dovolený a tam 8letý dítě, tati, a on sotva lez, on měl snad v kalhotech, no to bylo hrozný. Hrozný. Darinka Rollins tady má smůlu, protože jí vždycky někdo skočí do vztahu. Tady má k ní jde nevěra. Mm-hmm. Jako když jí někdo přebije. Aha. Nevím, co tam je jako špatně. Mm. Podíváme se. Cestuje, přesídluje do zahraničí, nebo byla, že jo, přesídlená, tady to je přesídlení. To asi bylo trošku to Slovensko s rytmusem. Ano, tady, no, bylo přesídlení. A teďko stěhování tam je a teďko krize v obchodě, jako v práci, trošku krize. Mm-hmm. Ale tady jde nahoru zase. Tam jde nahoru, má dobrou nabídku a zprávu. Mm. Ale lásku tam... S tou láskou to tam má trošku takový, bojuje s tím. Já si myslím, že ona ještě bojuje s tím vztahem nějakým, kde byla podvedená. Tam ji nějaká mladší žena podrazila. Hmm. Takže si myslíš, že se to může vztahovat na Jasmínu? S rytmusem nebo? Kdo je to Jasmína? Aha, tak to je aktuální partnerka Darinčiného ex rytmuse. Uhum. Tady by mohlo být ukončení nepřízně u ní, že by konečně se z toho mohla jako dostat. Uhum. I když třeba může říkat, že už je venku z toho není. A tady je nějaká porada, bude se radit, má tu velký naděje, ale taky byl na ní udělaný docela podraz. Má tu velký naděje na štěstí v osudu. Mm-hmm. Mělo by se jí splnit přání. Bude mít tady dobrýho chlapa nějakýho. Dobře. A teď tě poprosím, Leoš Mareš má... Na toho říkat, jsem taky vykládala. Leoš Mareš, nechci říkat, že má novou manželku, protože přece jenom už jsou spolu poměrně dlouho, Moniku.
A ty dotazy na štěstí a na případné miminko se opravdu množí. Ještě nemají teda, jo? Ještě nemají. Jak je stará? Doufám, že jiný není taky už Bůh ví kolik, no. No, Monika je na tom podobně jako já. Hmm. Takže nejsme úplně nejmladší. A taky nemá dítě. Ale nemá ještě žádné dítě. Když nemá dítě, taky to dovolím. Ale když už má, tak ne. Mm-hmm. Tak nemá, tak může. Může. Pane, ať si každej, když chce třeba v 60, mně je to jedno. Takže. Tady jako je z toho smutná, že ještě nemá. Naděje tady ale jsou. Já to musím udělat jinak. Mě ty karty, jak nejsou na ubruse, tak nechtějí se prostě odloučit od toho dřeva tady. Tady je ve společné domácnosti. Tam byla už svatba? Byla svatba. Protože ji tady vidím a ona už je u toho. Takže uvidíme. Má tu štěstí, šťastnou konstelaci, mohlo by se zadařit. Šťastná konstelace. Je tu oslava, bude se slavit. No tak ty karty nechtějí se vydat. No. Oslava, ale čeho? Oslava do domu a tady se ukázalo miminko. Mm-hmm. Ale je tam nějaká nepřízeň, nevím proč, něco. Možná nějaká trošku jako léčba nebo něco tam vidím, ale tady už je to ukončený. Mm-hmm. To znamená, že by se to mělo podařit. Tady je nějaký doktor u toho. Mm-hmm. Dobrá změna. Každopádně dítě by mělo být počatý z lásky tady, když bude, jo? Ale jako když tady někdo to, jako když ohrožuje někdo ten vztah, nevím kdo. Mm-hmm. Někdo možná příbuzný z rodiny nebo nějaká falešná kamarádka, ať si dává pozor. Tak a u vztahu zůstaneme a ty jsi říkala, že jsi Jaromírovi Jágrovi přála Verunku Kopřivovou. Ano, to jo. Tak teď se podíváme na ní. Ona ano. Má nového přítele. Vypadá to, že jim společně hodně hezky. Mm-hmm. A samozřejmě všichni už tlačí na to, jestli aby se vezmou nebo miminko. Já si myslím, že ten Jágr dělá chybu, že už měl takových krásných, úžasných ženských. A pořád není schopný s nějakou opravdu teda zůstat, nechápu to. Mm-hmm. Takže pak mu každá uteče, že jo? To je logický. Takže dáváme to na Verunku Kopřivovou. Kopřivovou. Ty to přeju. Všichni pomlouvali, že tančila na tyči a Bůh ví co já pam. Když jsi nebyla v té situaci, tak nemůžeš odsuzovat nikoho. Tak se mrkneme radši, takhle to bude jednodušší.
Tak, má tu boží očko, což je dobře, a šťastnou konstelaci. Mm-hmm. Takže má hezký kartičky. Na cestě má lásku, ano. Splněné přání. Takže jestli si přeje, tak to bude mít, protože tady má splněné přání. Mm-hmm. Takže záleží na tom, co si přeje. Záleží na tom, co převládá úplně v tom přání. Každopádně láska tu je, ale trošku pozor na nevěru. Na nevěru myslíš ze strany Veroniky nebo ze strany teď aktuálně Mirka? Vykládám na ní, tak ze strany, ale už mi to jde jako spíš do minulosti, ale já to nechci říkat nahlas, aby mi někdo nezbyl. Milenec ti vyšel, jo, první. To je on. Jako spíš, že by on byl nevěrný, když by tam došlo k nevěře. Mm-hmm. Takže nevím, slavný soude. Mm-hmm. No, on je nějaký pěkný, co jsem slyšela, nevím, já se o takovýhle věci moc nezajímám. Já jenom jdu z karet. Ano, milostný poměr. A tady už se budík připravuje. Jsou tady peníze, zpráva, jinak štěstí do domu, obchod, práce by byla, peníze stálí tam budou, ale je tady i faleš. Faleš u lásky, no. A jde to k ní. Ale když by bylo miminko, tak by se mohla narodit holčička, ale velká klika, že já jsem tady jako žolík, protože jinak by ho tady nějaká asi ukradla brzy, toho frajera. Mm-hmm. Takže Veronika si má pro jistotu dávat pozor. Pozor na nějaký kamarádky, moc nepouštět do blízkosti. Mirka. A to radím ale všem ženám. Je to jistota. Seznámíš je a přijdeš o něj, když to bude potvora. Tak a poslední dotaz dnešního natáčení je, bude mít Rytmus a Jasmína v roce 2020 dítě? Tak ty neznám, tak jako nevím. Tak to máme hotové. No. Můžeš vykládat karty na někoho, koho neznáš, nebo můžu, o kom nic nevíš? Můžu, ale na někoho třeba nechci. Uh-huh. Uh-huh. Protože jsem vykládala na Darren, tak nebudu vykládat na něj. Uh-huh. No, to ne. Už za tebou někdy někdo přišel s něčím, že jsi řekla ne, prostě nebudu, neřeknu? Ne, to ne, klientovi nikdy. Vždycky se musím do něj dostat a vždycky musím vědět, co a jak. Ale můžu ujistit lidi, že od 25. ledna vstupujeme pod vládu Krysy, skončí to prasátko, kde se řešilo hodně nemocí, že jo, a tak dále. Některý lidi teda dostali pořádně za uši, to bylo i v politice, že jo, a tak dále. Ale ta Krysa, to je velice chytrá, inteligentní, ze všeho vybruslí a nikdy nenechá rodinu vo hladu, jo, takže by mělo být to takový lepší než to. A fakt je, že je i chytrá, protože když na tu archu vlastně ty zvířata jako šly a podle toho šlo to znamení, tak vlastně šel ten bík jako první, jenomže ta Krysa byla vyčúraná a skočila přes záda a byla na té lodi první. Takže proto je ve zvěrokruhu první bojovník, jo. Vidíš, tohle jsem ne, bojovnice, no. A nebo potom ve zvěrokruhu váhy vlastně jsou jediný, který jsou neživotný. Mm-hmm. Vlastně, když zapřemýšlíš, všecky žijou. Mm-hmm. Mimo váhy. To je věc. Mm-hmm. Jo. A říká se o nich, že váhy jsou váhavý, ale vůbec to není pravda, když se o něco jedná, váhavý každej, každý znamení. Tak. Ale Krysa je dobrá, tak ať se těšej. Poslední věc. Pro které znamení bude rok 2020 nejhezčí? No, největší úspěchy nebo šance by měli mít lidi, kteří jsou v čínském znamení Krysa. To je jejich rok. To je jejich rok. Ty, co měli prase, měli tenhle rok do 25. a funguje to. Mm-hmm. Funguje.
Já jsem vlastně před těma 12 lety, já půjdu do Krysy, já jsem Krysa, a to jsem nastupovala právě do televize. Přesně 4. února, když začala Krysa. A vydržela jsem tam 10 let. Tak jo, takže pokud jste Krysy v roce 2020, co budete mít dobře. Co jste si začali, nebo co máte, jaký předsevzetí, něco chcete udělat, chcete něco dotáhnout, co jste si už předpřipravili, nebo vás to už dlouho jako někam táhne na něco, tak to udělejte v tomhle roce. Budete mít děkuju. Úspěch. Helen Silvan. Mějte se krásně, vážený, ať se vám daří.